Podezřele velkolepá společenská událost. Jo, jsem tak šťastný, že jsem se toho dne dožil. Jak vám chutná tiramisu? Už žádné výmluvy. Tohle je náš dům. Tady není pohřbeno nic než naděje a sny. Cítím tu laníže. Jo, vezma. Řekni mi, kdy budeš má. Řekni kvando, kvando, kvando. České znění připravili Vlastimil Zavřel, Helena Štáchová, Martin Dejdar, Jiří Lábus a další. Překlad Vojtěch Kostiha, zvuk Jaroslav Kosán, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, vedoucí dramaturg Lucie Donátová, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie Zdeněk Štěpán. Ve studiu Espro Alfa CZAS vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2011.